Ona už běží další zóna. Ty No, kriple. a na hovno teď. Tak nic no, tak jdem, nebo chcípnem. Jestli ta zóna běží rychlejš než já běžím, tak ta hra je skurvená sračka a odinstaluju to. Pičo, je dobrý, vole tohle. A já tady nechci bejt. Kde? Tam byl úplně nějaký bunkr, ty vole. Jsem ale ztratil. To se tam jenom vlézt. Nějaký vizuální fajtíky. Vidíš vizuální zvuky. Slyšíš zvuky a vidíš barvy. Co jsem řekl? Ani hovno. Tak tohle to bylo to nejchytřejší modro dne, ty co jsem dneska vyplodil. A to jako jsem řekl 100 lidí sračky, no. Budu si snaží být chytrej, vole. Já byl vždycky chytrej. Slyším fajty. Nějaký, ale já jenom slyším. Vole, má tady černá obrazovka, vole, co to je? Blue screen of death. To ne, prostě. Dobrý. Jeden chatbot a co je? Někoho jsem zabil. Nevím, do kolik kámo. To já taky ne. Jo, já to musím nabít. Ten Big Shield se nám Dej mu to. Jau. No, já jsem viděl. Jau. Jo. Ty kriple, nokle jeden a tady je druhý. Oh shit. Šel do zóny, ne, nech mě. Nech mi bejt. Neútoč na mě. Je v tom křoví tady. Zmrt. A mi rodila. Loserám, vole. A dostal headshot, jak debil. Tak kde je teď? V tom křoví je. Tomhle? Nejspíš, jo, podle mě jo. Jo, někde vidím ty vole, jeho stopičky zasraný, vole. Jebe. Aha. Hey, what the fuck? Co to je, vole? Vůbec nerozumím. Baka. Teď si ho hrálo. Tak ta hra je dobrá sračka. Oni z toho udělali, vole, robotí hru, nebo jako... Hrajem Transformery, vole.